Takže dobré ráno. Začneme protažením vlehu. Úplně si uvolníme paže, přetočíme paže dlaněmi nahoru. Přitačíme ramínka v podložce. Malinko zvedneme jednu nožku a protáhneme do špičky. Vytahujeme nožku z kýče. Prodýcháme polohu a vrátíme zpět. Zvedneme druhou nožku, propneme do špičky a vytáhneme z kýčla. Nezapomeneme přitlačit bedra k podložce. Zkusíme ještě jednou. Přitlačíme bedra, zvedneme nožku a vytahujeme z kýčla. Prodýcháme nádech a výdech. Položíme druhá noha. Zvedneme, vytáhneme z kýčla. Přitlačíme bedra a prodýcháme polohu. Položíme zpět. Pomaličku spažíme jednu paži. S nádechem. A protáhneme co nejvíc do dál. A vrátíme zpět do připažení. Spažíme druhou paži s nádechem. Protáhneme. Vytáhneme z ramene a prodýcháme. Pomalinku vrátíme zpět. S nádechem spažíme druhou paží. Přidáme opačnou nohu a vytáhneme se. Nohu z kýčle propni do špičky, paže kolem ouška dodá. Prodýchej pol. A pomalinku vrátíme zpět. Paži do připažení. Nožku do přinožení. Druhá paže. S nádechem. Vezmeme opačnou nohu. Propneme do špičky. Vytáhneme co nejvíc. Co nejvíc obu. Prodýcháme polohu. A vrátíme zpět. Uvolníme nohy. Spadnou nám špičky. Vrátíme zpět. Podívat k sobě. Uvolníme nožky do strany, vrátíme zpět a ještě jednou uvolníme a vrátíme zpět. Pomalu přitahujeme kolínko směrem k hrudníku, přidáme paže a druhou nožku položíme na chodidlo. Prodýcháme kolo. Položíme na podlahu hrudníku. Jenom volně přitáhneme. Každou polohu, kterou děláme, zkusíme prodýchat. Vrátíme zpět. Druhé koleno. A teď zkus s výdechem přitáhnout ještě víc. Paže do strany. Vrátíme zpět. Druhá noha. Obejmeme koleno, lokty do stran a s výdechem přitáhneme. A vrátíme. Budeme pokračovat dál. Přitáhneme co nejvíc. A druhou nožku propni. Nech jenom takhle volno. A zkus, pokud to půjde, přitahovat ještě víc kolínko a nožka se ti zvedá. Dodýcháme polohu. Výborně, přitáhneme druhé kolínko. Dodýchej polohu a vyměň nožky. Propni druhou nohu. S výdechem přitáhni koleno k hrudníku. A prodýchej. Obě kolínka k sobě. Přitáhneme, dotáhneme pětě zadeček, zadní stranu stehna i přední, chodidla na podlahu, šíři ramen. Uvolníme kolada na jednu stranu, hlava na druhou. Nádech, přetočíme nožky, hlava na druhou stranu. Zvyky provádíme velmi pomalu. Bez násilí a necháme ty nohy jenom volně spadnout.
kde přidávám napětí. Nádech. U tohoto cvičení pravidelně dýchejte. Žádné násilné nádechy, výdechy se nemusí provádět. Jenom volně do kolínka na jednu stranu, na druhou a hlavička proti kolenu. Nezapomeň, že dlaně máš stále nahoře a ramena přitlačené. Výborně. Přitáhneme jednu nožku a přednoží. Zkuste si uvolnit v kotníku. A teďka jenom pomalinku jde noha dolů, jenom do úhlu 45 stupňů, aby se mě nezvedly bedra a zpět. Dolů. A zpět. A teďka pozor. Jdeme dolů. Je výdeš. A nádech. Výdech. A nádech. S tím nádechem cítíte, jak se vám přitlačí bedra podložce. A teď přitlačte bedra. Jednou, jenom takové malinké kývání. Zkusíme jít do strany. Zase jenom pod úhlem 45 stupňů. A vrátíme zpátky. Teď jdeme nádech a výdech. Nádech. Noha není propá kotníku, je volně. Je volně. Jo, pracuji vnitřní stehno. Vazí kotníček. Přitáhneme nožku, odpočineme, položíme kodidlo na podlahu. A pomalinku přetažíte druhou nohu. Zakroužíte si v kotníku. Na jednu i na druhou stranu. Když vám to dělá příjemně, můžete vydržet další dobu. Teď pomalinku jdete nohu přinožení. Pomalinku zpět. Jdete výdě. A nádech. Výdech. A nádech. Výdech. Tak, aby kolínko bylo u kolínka. Jo, nechoďte níž. Pak už se zapojují přimovače páteře. Ale to mi teď nechce. Jdeme do boku. Do unožení. A zezvrátíme se. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Přitáhneme kolínko k hrudníku. Odpočíneme. A obě chodidla na podlahu. Výborně. Zůstáváme v poloze, v které jsme. Zkusíme pořád mít ty dlaně nahoře. Prstečky protažené. A teď zkusíme jenom přidat hlavu. Přetočte si hlavu. Na jednu stranu. A na druhou. Bradička jde pomaličku. Jednou ramenku. S nádechem nahoru. A s výdechem druhému ramenku. Nádech. Nádech. A výdech. Nádech. Výdech. Zvyky provádíme velmi pomaličku. Opět bez nás. Tak, super. Teď zkuste trošku víc přitlačit bradu. Tak, aby se vám krásně krční páteř protáhla. Zvedneme paže, zatlačíme do dlaní, děláme flex a přitáhneme pomaličku bradu k hrudníku s výdechem. Nádech dolů.
protlačíme páže s výdechem bradavým a s nádechem dolů. Ještě dvakrát výdech a nádech. Ano. Výborně. Přetočíme kolínka na bok a přetočíme se i na bok. Dáme si paži pod hlavu, pravý úhel, stehna bříško, pravý úhel pod kolenama. Druhou paži předpažíte, odpočínete si a pomaličku vedete pohyb paží až do úpaže. Ramínka jsou na zemi a hlavička směřuje směrem na plépaži. A vrátíme zpět. Nádech, protáhneme prsní svaly, přetočíme hlavu pomalu a s výdechem zpět. Nádech. Naposledy nádech a výdech. Toto všechno uděláme i na druhou stranu. Přetočíme pomaličku. První kolena, paží dáme pod hlavu, před paží. Nezapomeňte kolínka do pravého úhlu a přetáčíme nádech a výdech. Nádech, kolena zůstávají na místě, jenom paže jde. A pak přidáme ještě hlavu. A jdeme se. A vydrž chvilečku v poloze, jestli to dělá příjemně. A vracíme zpět. A naposledy. Super, pomalu přetočíme opět, chodidla dáme na podlahu nebo na podložku a jenom spažíte paže. Vytáhnete co nejvíc pasu, co nejvíc pasu a zkusíte jenom podsadit pána a uvolňte. S výdechem přitlač bedra a vytáhni co nejvíc paže do dál. A povol. Nádech a s výdechem vytáhneme co nejvíc paže. Pádem nahoru a teď uvolníme, odtlačíme bedra. Jdeme ještě jednou, přitlačíme bedra, podsadíme pánek a s výdechem přitáhneme. Paže jdou před pažení, vypneme jedno koleno, druhé koleno. Teď si zkuste jenom těma kolínkama zakroužit. Takový malý pohyb, tak abyste promasírovali bederní část páteře a na druhou stranu. Jedna nožka na podlahu, druhá nožka na podlahu. Přetočíme těličko, přetočíme se na bříško, dáme si paže pod bradu, špičky si položíme na podlahu a jenom zkusíme zvednout kolínka a protlačíme do pat. A vrátíme zpět. S výdechem protlačíme do pat. A vrátíme zpět. Ještě jednou výdech. A položíme výdech a položíme nárty na podlahu, paže si dáme pod ramínka a jenom se malinko zvedneme. Vrátíme zpět, lokty k tělu s nádechem.
a že jsou pořád u těla a s výdechem nádech, dostáváme křížko, hlavička je pořád v prodloužení trupu a uvolní. A ještě jednou nádech. Se zkusíme zvednout. Zkusíte se zvednout na paži a pomaličku na kolínka. Tak. No, tak. Spor klečmo. Pod kolínka si dáme výjadru. Paže máme kolmo od ramínek. Kolínka máme v šíři ramen. A jenom pomalinku vcucneme pupík k páteři a uvolníme hlavu. S nádechem srovnáme, s výdechem pupík k páteři a uvolníme hlavu, s nádechem srovnáme, ještě jednou výdech a nádech, výdech a nádech. Tak, zkusíme přidat, výdech a teď zkuste pomaličku zakroužit trupem do stran. Malinko se prohneme a vyhrbíme. Pravidelně si dýchejte. A jdeme na druhou stranu. Povolíme paže a vyhrbíme. Prohneme a vyhrbíme. Tak výborně, přetáčíme trup do stran. Srovnáme, hlava je stále v prodloužení trupu a teď zkusíme jenom jednu paži zvednout. Udržíme balá.